Tak jo, my jsme popojili zase o kousek dál. Nacházíme se na velmi zajímavém místě, na západním pobřeží Dánska, kde jsou takový zajímavý místa. Respektive tyhle pláže, na kterých jsme, jsou plný bunkrů. Ještě po Hitlošovi. Já se tady takhle krčím, protože tady je jediný místo takový, kde trochu nefouká a mohlo by to být slyšet, co říkám. Ale určitě vám to ukážu, nicméně jsem chtěl samozřejmě tady udělat nějaký dronshoty nebo něco takového, ale tady fouká takovej vítr a všude lítá písek, že si to vůbec nelajznu. Ale aspoň natočím něco rukou, abych vám to tady ukázal, protože to jsou mega cool věci, ty bunkry jsou, jak jsou v tom písku, tak jsou třeba celý úplně nakřivo, popraskaný a tak, takže udělám nějaký záběry, abych vás to nepřipravil. Koho tohle to baví, tak určitě se mi zajeďte, je to zajímavý a teď se na to jdem podívat. A samozřejmě je tady spousta betonů, který by zasloužil pomalovat, ale já si to Hitlošovi neudělám. Moc pěkný grafáč. Tyjo, tak jsme viděli spoustu parádních bunkrů. Hitloš prohrál, zapleť pánbu za to. Na tyhle ty asi ani nedošlo nikdy, ale je zajímavý vidět několika desítek, možná stovek tu novej monolit železobetonu nakřivo úplně ztracený v písku. Hustý. No a jinak takováhle krajinka tady, taky to má něco do sebe. Velmi zajímavý prostředí. Takže my jsme se posunuli někam trošku do vnitrozemí, i když vlastně tohle je taky moře, když to je takovej fjordík. A jsme na suprovém místě, kde jsou free nen toalety, ale i sprchy, respektive je to na dobrovolné bázi, že tam vlastně do obálky vhodíte nějaký korunky a dánský korunky a můžete se sprchovat i teplou vodou a je tady normálně free vstup, dokonce tam je mikrovlnka, lednička, tady jsou takhle šachy, kde jsem Klárce zadělil nesmyslný šachmat, i přesto, že měla o dva střelce navíc, protože jsem udělal nějaký chyby. A tadyhle jsou dokonce kola, který si můžete půjčit, jo, jakoby nejsou to žádný top bajky, ale je to for free taky. Takže takhle to funguje v Dánsku na některých místech. Velice příjemná záležitost, hlavně když cestujete jakoby loukosťácky v dodávce a spíte v dodávce jako my, takže každá sprcha je trošku požehnání, no. Takže my tady přechrápneme a uvidíme, kam se posuneme zítra dál. Jinak takhle to tady vypadá, jo. Tohle upozorňuji, není žádný kemp. To je takzvaná námořnická útulňa. Nebo jak to říct. Tady prostě freelancer, refrigerator, námořníci, tady je toto, jo. A z druhé strany jsou pak ještě sprchy, což i bicykle, dobře, no, nejsou úplně v top stavu, jsou trošku tady vorezlí, no, ale tak mořská sůl je agresivní, tak jasný, takovýhle čilíky tady. Tady prostě můžete si normálně dojít dát sprchenzí.
Voilà. No. Takže jako... Nevím, jestli by tohle mohlo existovat v České republice. Každopádně cool spot. Takže my jsme ještě furt tady na tom místě, ale je druhý den a proběhla druhá šachová partie, ve který jsem výrazně prohrál. Andy, no tak. No a jdeme vzít bajky, projet to, já si akorát musím vzít nějaký jiný než včera. Včera jsme to tady trošku testovali a měl jsem nějaký s nízkým převodem a přehazovačka vypadala, a jak to tady, kdo to je? Přehazovačka vypadala, no prostě z ní jenom koukal drát a nešlo přehazovat a měl jsem nízký převod a strašně pomalu jsem šlapal, hodně jsem šlapal a jel jsem pomalu. Takže dneska musím vybrat nějakou jinou káru a pak si ještě asi vlezem do vody, protože tamhle je parádní pláž a jsou tady sprchy, takže toho musíme využít, musíme to hecnout. Tak a teď už zhůru na bike. Má to svý mouchy, no. Jo, takže my pokračujeme v krasojízdě, den asi x, nevím kolikátej. Máme tu další zajímavý spot. Jenom včera jsem si potvrdil takový menší fakápek, protože jsem do dronu dal kartu a ta karta je úplně vymazaná, není na ní vůbec nic a nejde na ní nic nahrát a píše, že je karta plná a vůbec nevím, co s tím mám dělat, takže nějaký dronshoty budou, ale ve osekaný kvalitě. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Protože jediné, co můžu využít, je storage v dronu. Takže toho bude málo a bude to osekané. Ale nebudeme plakat, jedeme dál a tohle to další místo, myslím, že stojí za to se na něj podívat. Tak jdeme. No, tak jak to před chvilkou vypadalo relativně normálně dánsky, tak teď proběhl takový switch a jsme v trošku surrealistickém světě. Tohle místo je really cool. Jdeme ho objevit. Jakože na jedné straně se pasou ovečky, tady stojím na duně, tam je parádní maják a ještě dál za mnou moře, tedy všecko.
musím uznat, že tohleto místo je fakt děsně zajímavé a stojí za návštěvu. Nahoře teda a fouká úplně brutálně, ale tady ne za stolik, ale stejně tady prostě s tím dronem lítat nechci, všude písek, nechtěl si zadělat nějaký problém, třeba někdy příště. No tak nakonec, když jsme odešli, tak jsem sebral, pozbíral koule a na chvíli jsem vzletěl, nicméně ne, záběry budou v nízké kvalitě a neletěl jsem vůbec k té věži a k tomu, protože si to prostě nelajznu, nechci o ten dron přijít, ale aspoň pár záběrů jsem udělal a ty vám sem teď dám. Ještě je ta poslední rada k tomuhle spotu. Jděte co nejvíc ráno, protože teď je 10:30 a už tady chodí takových lidí, že teda aspoň pro nás to je lepší, když tam jsme sami. My si máte rádi davy turistů, tak asi OK, ale doporučím spíš ráno. OK, takže jsme dorazili na Skagen, myslím si, že nejsevernější místo v Dánsku a taky to tady podle toho vypadá, je to tady trošku festiválek. Zajímavý to místo je tím, že jsou tady zase, myslím si, že po Hitlošovi bunkry, možná, že ne, možná, že se pletu. A zajímavý to místo je, protože tam vzadu za mnou se střetává jakoby dvě moře, severní a no, jakoby baltský, nebo prostě to, co je na druhé straně, no. Omluvte mojí země pisnou vsuvku, ale my se tam jdem podívat a údajně se tam dá spatřit to, že se vlny srážejí proti sobě, takže jsem zvědavý, jestli to uvidíme. Jo, a jinak je to fakt festival. Very turistische místische. A to turistické místo jsme poznali taky podle toho, že je to zatím úplně první místo v celém Dánsku, kde jsme platili za parking. Což mluví za vše. Ty pičo. Festival, totálka. Je vidět, že Hitlerovi něco uplavalo. Takže my jsme se podívali na Clash of the Waves, jak bych to nazval, kde jsem minulý a teď už jsem se přizdělal a je to průliv Kattegat, což zní mega epicky, úplně to miluju. Kattegat se tady mydlí se Severním mořem. Kattegat zní jako když tam umřelo spoustu vikingských válečníků, což bych se vůbec nedivil. No a tak trochu symbolicky na nejsevernějším bodu se obracíme a už to jdeme směřovat směr Kopenhagen, Malmö a dále na jich, což znamená vlastně tak trochu polovinu našeho vejletu a nevím, jestli přesně polovinu, ale symbolicky určitě. A jedeme zase směr jih a směr Česká republika.
Ty vole. Takže Dánsko je taková země s takovou úrovní, že prostě tady bezďák dá pull-up na odpaďák, ty vole, v Peugeotu. To už teda fakt nechápu.